nás máme novinku od Trilly Designs. Je to nová helma A2. Je to nástupce známý endurový A1. Nicméně tady ta helma je lehčí, má nějakých 350 gramů, odvětranější, 13 ventilačních otvorů a má MIPS. MIPS je vnitřní vložka přilby, která je uchycená tak, aby se hejbala. Jde o to, že když spadnete, tak se vám helma pohne trošku dřív než mozek ve vaší hlavě a to by vám mělo pomoct. Je tam fakt super zpracování, je tam hodně pevný inmold, je protažený zase až dolů, takže nekouká nikde žádný polystyren, který by se omačkal. Vycpávky jsou se stříbrnýma vláknama, takže vám nezesprádne, ani když budete týden v kuse v lese. Barev je vícero, nicméně máme tady tři vzorky. Je tady 50-50 červená, potom je tady v týmových barvách SRAM Trolley Designs, takhle bílo červená. A zajímavá barevná varianta, matně modrý s oranžovou. Kolik stojí? Cenovka je 5496, tak rámě. Jsou skladem? Jsou skladem, máme tyhle, máme ještě další jedno nové barvy navíc a další cestujou k nám. Mimo helem se můžete těšit na nový drezy, kraťasy, rukavice, civilní textil, trička, mikiny. Všechno bude. Všechno chrániče budou taky. Trojny design. Máme se na co těšit, přesně tak. We'll be right back.